Pane prezidente, prosím, abyste položil ruku na vítěz ústavy, přečetl slib prezidenta republiky, poté tento slib potvrdil podáním ruky předsedovi senátu a následným podpisem. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Šmá co vzadu, ty vole, to je nevíc. Jak je nasrané, že to napíchne dozad ještě. Budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího. To si cuká, co? Jo, no. Už usínal, jo. Tak to bylo docela krátký. Tedy by si ublink, nachcanej. Republika je moje vysvěně. Stačí to podepsat. Právě tímto okamžikem se Miloš Zeman stává prezidentem republiky. Složil ústavou předepsaný slib a nyní tento slib i podepsal. Teď zazní státní hymna. Hovno. Přidám. Piči, jela maláče. To zdopad. To šlo ti pivo, Zeman na hradě. No, lékačka. Teď si v duchu říká, nesměj se. Nesměj se. Nejlepší caura. Za tisíc let. Hemský já. Na pole. Ta její úrodná země i z ní Zeman můj Miloš Zeman Miloš tu. Dámy a pánové, a nyní prosím prezidenta republiky. Jo no, volba prezidenta v pátek a v sobotu bude zataženo občas dešťo. Teďka bych čuměl úplně, jo? Už je moci? Rád bych rozpustil veškerý parlament a veškeré složky, které mě mohou omezovat v moci.